Dámy a pánové, vítám vás u videa z herní série Resident Evil 6. Doufám, že si videjko užijete, počilujete a enjoy. Leon, are you all right? Yeah. Things just got bad. Real bad. Rescue two hostages from an underwater oil field. Agent Sherry Birkin and Jake Mueller. Albert Wesker's son. Wesker? Chris. He's got antibodies for the C virus. I got it. On my way. Good. Thanks. Leon, wait. There's something I need to tell you. Ada Wong is dead. Sherry and Jake need you. Don't let them down. Are you okay? Let's just find the survivors and get the hell out of here. Echo to HQ, can you read me? HQ to Echo, report. Hey! What the hell are you guys doing over there? We need to evacuate, come on! Souhlasím. No takhle se to teda dozvěděl, že je to jeho senátor. Wait. We wanna help. All right. Come on. Don't go near the gas. Don't worry, I won't. Tak, pryč s tím. Over here! Shoot him! Shoot! You okay? What's it like? Vidím tu, jsem dělal. All I can see is a shitstorm. And I don't think that's the half of it. Vevnitř nebo venku? Tady vevnitř, tady vevnitř. Ah, good. Čau, matičko. Super, right. Už se otáčí kamera. Ahoj, musím na tím. A ještě bedna. Kam? Helena! No. Don't look back! Just go! Okay. Tak je statečné. Alright. Hang on. Tak doufáme, že tady není plyn. Spíš doufáme, že tady nám umí řídit. Doufáme. Where did all the ash come from? Probably from the missile. HQ to Charlie. Change of plans. Entry to Tachi is prohibited. Retreat and wait for further orders. What? But Echo Team is still in there. They need us. Fall back. That's an order. We can't risk any more men in there. Damn it. Pohodová jízda. This is bad. Nám čo mi nás uskočil. Oh,
Ale jeď. Ale už se plazím, on jako mohl by na to trochu šlápnout. Ne, chceš to vzít ty? Aha, tam byl někde ještě přeživší. No. A jede tak pomalu, že... Asi už upadl. A no, že pomohl zahrát tak nějaký divný. On si to vychutnává tu jízdu. Kochá se. Tam kde nic nevidí. The tower is right up ahead. You two keep going. I'm gonna head back and try to find what's left of my team. Nic nezůstalo. Chcípneš tam. Ach, chcípneš tam. Echo team, come in. Is anyone there? No, on tady někdo honí hlavičky, jo? A pojďme vyhodit. Tak vypadni. Pojď taky. Ok. Já tam vním bodíky. No jo. Headshoty, co? Stovečka. Jako bylo to blízko plynu, takže hold, co už. Já. Je to začátek. Tak, pojď. Leon, it's... Ada, I thought she was dead. Bodí ty co? Ani zde, oni stejně polezou furt. Leon, Leon, do you hear me? Are you all right? I'll live. But I've got a feeling things are about to get worse. No jo. To mají fakt debilně udělaný tady s tím. Dlouho to nebylo, že? Já no. A, je? Je to ten začátek, že ale? A, trochu jinak, ale možná jo. Já tady jsem tě nějak táhl. Jo, tady jsem tě tahle, tady seděl jsi. Teďka tady Vojclové už chodí. Ale kytka tam je furt. Nemám místo na munici, super. Jo. Já mám 3 spravy teďka u sebe. Pět.
A tady by se krásně hodil molotov. Kamo, ustup. To už je jedno. Já jsem už tam položil. Aha. Tak ale dělej. Tak, padlo vzadu. Co vy? To jsem neudělal místo. Co to bylo zas? Vedle. Nevím. Hned brkovnicou, na nich mám nejít náboju. Oh. Je po baličku otvírá. Doufám, že tam nebude ten autobus, doufám. Asi myslím, že jo. Co se stalo? No, letěla raketa. Jo, tady už to pokračuje. Tady asi poběžíme nějak. Nemám místo na zápal, nejdem. Kopního žebráka. To je menší flashbacky. Proč to nevyhodil ven? Promiň. Vyhoď to. Člověk... Jo, musí pilotovat. A ještě chci zachraňovat. Paka! Jo, tam chcem určitě. Nechcem. Nebo ty jo? Nejsi schopen vyhodit jednoho mutanta z vrtulníčko a řve na tebe bacha. No, no. Hehehe.
Jsem chtěl zachránit život. Aspoň, že na ty zmetky dole spadlo. Tak, naboj do pistole sem. Samo. Na kytišku není místo. Už dohoníš tu pistoli? No, mám jich víc trochu. Teď dokončil vlastně, že? Tento tunel. Tak nějak... Teď něco asi vyleze. No, to auto asi zatím necháme tak. Tady nic. Tady nic. Ale si nevybereš. Ale. No. Jedna mezi světla nestačí. Friends on the other side. No one's gonna miss you here. Je obrovské a nejde to rozstřelit. Au. Co? Už jsi se žral? Dobre. Aha. Dobrý. O, tady je auto. Tak zrovna jméno jsem fakt vyvolat nechtěl. Dobrý, tak já to tam chtěl odpálit. Jo, takhle to odpálíš. Já se tam vypadni. Ježím. Pojdeš. Nevidím ho, kde je. Taky nevím. Jo, jde od tebe. Máš se pro mě, kámo. OK. Tam je oko. Nasadnou? Get ready!
voják. Chudák. Utíkej od něho hlavně. Užis. Jo. Ale počkej, jak se zvedneš, tak počkám. Úplně. A vybušne si. Na to má ty štyky. Dobře. Je u něho výbušnina. Já vím, vidím. Utíkej. Nemoj. To je moje poslední. Já taky to mám, dáme. Tak to se na něm přišli najít, ale. Kora. To jak mě trefil. Když jsem byl za autem. Já vím. A tady ještě jedna byla, tady u té zdi, tady. Bude tam. Vybušná? Jo. Kámo. To bude? Tak. Je tam, jo, na ušku. Jdu od něho. Tak. A teď na tebe. Dostal zad. Můžeš křiknout? Jo, jsem vytáhl toho Deagla. Na dvě rány, poslední, že by konečně. Ta cisterna tam není jen tak. Let's go. Ty tajný rozkázy. Ale to pak je boss fightík. To jo, ale čekal jsem, že odpalíme tu cisternu a nic. No podle mě, co jo, odpalíme ještě. She's more than just a friend, isn't she? You have feelings for her. Proč to máme vizikou, že už budeš skákat? Okej. Yeah. Wouldn't recommend looking down. Wasn't planning to. Vážně. Vážně.
Tak já se držím. Tak nebo si táhat, to znamená už. Fingers crossed that doesn't happen again. Oh. Simmons! Oh, fuck up. He's still alive. She really shouldn't have ditched the helicopter. Oh yeah. Guess it's not over between those two. I'd offer a hand if I could spare one. Ada! She went up! Hurry! Okay. That's enough climbing. Spadni zombiku. Možná mají zombiky? Jo. Babím. Paráda. Doma, to je hezký, no ale... To potřebuje dostat pěky. Aha, tak zase lezem. Tak zase opatra, víš? Díky. Díky, Leole. Člověk už pomalu mačká rybinu a ty upadneš. To je potravný tak. Co mám říkat, já tady s tím dole. Co s tím mám dělat? To je hezký, já už dostal dávku do zad. Do květáku. Ty vole. Květák, hlava. Já bych musel tu hlavu vidět, ale... Thank you.
Dobře. Aha. Kacena. Wish I could stay longer, but I've got to run. I've left you a little parting gift on the roof. See you down the road, Leon. Ada! What are you waiting for? Go after her. No. We're sticking together. Leon to timer. Here's our ticket out of here. If we can get to it. Hele, travnej skurvy, syn. Já nemám vybušiny žádné. Já jsem tady našel granát. A? Už to odpojilo? Nevím. Co jsi to po něm hodil? Magnum. Co? Magnum. Aha. Už ho žerou, teď zbukej od něj do něj. Počkej, tady je bedna ještě. A kruh tady. Co tam je? Tady zaplotan. Nahoře dole. Jo, už tady vidím. Super. Že to necháme, že? Ne. No, ještě tak mám... teď už vydržel houbeles, takže se ještě asi zmedne zmetek. Neboj, ještě 14 nabudu doma, kdo mám. A je ještě beden a beden. Mhm, nech bude řady. Zápalný granáty, OK. Nabiju Magnuma. A počkej, kam máme jít? Tady dolů, jsem tak. Jo.
té helikoptéře, musíme jít. Přeji dostat. We've got to get to that helicopter. And the sooner the better. Tady to šába. I doma, kdo se dostal. Proč by asi byli tady, když už odlétáme? Nevím. Ježiši, kdo to je? Up you go. Až po tebe? OK. Pálej taky. Kamaráda. No jistě. I'm all right. Just get me out of here. Got it. That's up there. Jo, střílím do očí tomu hajzlovi. Se poklám, že to mám trefovat do hlavy, ale... Mádi, čeláku. Máš tady náboj, ale je. Tady dole. Jo, to vím. Ale padl náboj tady. Že si myslíš, že to je posledek? Nemyslím. Nabij magnum. Samopal. Já předím všechno. Tak jo. Jedině co mám, sniper náboje. Jo, ty jsem teďka nabíjel a dobíral. Tady další bedny. A jo. Dobrý, pánové. Zdás. Není to chud zezej? Asi z těch beďarů to vypadá, že máme štělet. Já to beďarů. Cikrie. Nový beďar. He'd
ty nech mě to myká. Počuji, že chceš teď jednu dávat do toho, víš? Do zombie tady. Aha. Jdu sem. Prosím, zombie! Au. Tam, prosím, zombie. Zombika máš tady. Já vím, běžím, jdu, ze mě. Tak. Já píchnu tady, no a pojď. Bych musel vzít tady to. Snipe a win. Brkovnic a win. Double shot. Pojď. Do oka? Kam asi bych to ještě dělat? Na tvým ještě. Čepte už nebo ještě tam? Nic těžené. To už nemohl přežít. Gotcha, you bastard. Head for the chopper. This floor is unstable. No. No, bedny tu nejsou. Ale je tam kulomet na chopper, takže... No, vidím. A jak je to med? Ja. Super. No, počkej, kve. To můžu vyvět, jebo já. Nevím. Tu máš do oka ty ksindle. Oni se vám to přilet. Já mu dal RPGčkem do oka. No já jsem taky zahtěl. No. Už jsem se lekal. Já mohl z ní. Nějak zprasete. Jo, umbrella. A co teďka odemkne? Nevím. Doufám, že už budete v pohodě. No, vzhledem k tomu, že už nemám RPGčko. Já jo? Prove Simmons' guilt. Which means it will prove your innocence. Our innocence. I don't need it.
plane. Good news, Leon. We found a way to defeat the virus. Copy that. We're on our way back. See you soon. Let's go. Celkem krátký. It's time for me to take responsibility. Thank you. I'm ready. What? But I assisted in the attack. The investigating commission have reviewed the evidence and feel it unjust to hold you liable for Simmons' crime. They will also not be disclosing their findings to the public. But the president would have done the same. All right. Shall we go join the team? Leon. For the next time you see her. Women. Dámy a pánové, doufám, že se vám videjko líbilo, tady to aktuálně pro dnešek zapíchnu. Nezapomeňte hodnotit, komentovat, dát odběr a naviděnou u dalšího videa.